Dobrý den. Nacházíme se v samotném centru malebného města Mělníka a právě zde mám pro vás na prodej naprosto jedinečnou nemovitost. Je to tato nádherná secesní žilková vila, postavená na počátku minulého století architektem Bohumilem Hipšmanem. Interiér má typové řešení půdorysu rozloženého kolem schodišťové haly. Na první pohled zaujmou ozdobné zárubně dveří a především úzká okna s barevnou vitráží nad trojdílným schodištěm. Ve třech nadzemních podlažích je vila nyní rozčleněna do velkého množství kanceláří se zázemím sociálních zařízení, ale třeba i kuchyněk. Nádherné jsou dva velké balkóny orientované do tiché ulice. Dům nabízí hned několik možností využití. Samozřejmostí je naprosto luxusní bydlení na užitné ploše více než 600 metrů čtverečních. Pro nájem celého objektu dům byl v minulosti sídlem státního úřadu a pro tuto variantu je perfektně uspůsoben. A v neposlední řadě přestavba celého domu až na 5 bytových jednotek a jejich následný prodej či pronájem. Na půdorysech je pro představu znázorněno rozložení jednotlivých bytů na třech patrech. Podkroví, stejně jako celá vila, ještě bude vyžadovat nějakou péči, ale ten potenciál je tu ohromný. Neméně důležitou součástí vily je opravdu prostorný suterén, vhodný ke komerčnímu využití. Unikátní investiční příležitost, skvělá lokalita. Zavolejte si o prohlídku a já vás vilou rád provedu. Naschledanou.